Dobrý večer, přicházejí k vám aktuality. Nejprve k dnešní situaci v Praze. Také v průběhu dnešního dne se na více místech našeho hlavního města sešly početné skupiny občanů. Předmětem diskuzí byl současný vnitropolitický vývoj v Československu, komentáře k událostem uplynulých 3 dnů, postoje studentů, herců pražských divadel, umělců a novinářů. Následují záběry z Václavského náměstí. Odhadli jsme počet přítomných na 2000. Kolem 16. hodiny se Václavské náměstí zaplnilo a počet přítomných bylo odhadnuto na 50 tisíc. V průběhu večera se v pražských ulicích sešlo až 200 tisíc občanů. Bylo slyšet skandování a provolávání hesel. Vážení přátelé, vítáme vás u našeho herního stolu, kde jsme si rozložili úžasnou novou hru 1989, která je teda v prototypu, není to úplně finální verze, protože natáčíme v době, kdy ta finální verze se ještě houpá někde na vlnách. Nicméně máme tady speciálního hosta, Zdeňka, neboli Křena, což je člověk, který stojí, řekněme, na pozadí této hry, protože je překladatelem hry 1989 a my se budeme chvilinku ptát na nějaké podrobnosti o této krásné hře. A samozřejmě mého kolegu Jiníka znáte. Takže první věc je 1989. Co je to za hru? Tak kdybych to měl jak stručně vyjádřit, tak je to vlastně hra o revolučním období 89, roku 89, o převratu od komunismu k demokracii, kdy vlastně padl komunismus ve východní Evropě, kde to probíhalo vlastně v celém roku 1989. Mm-hmm. Tak jsme zvonili těma klíčema. No, přesně tak. Já jsem když tak přines, jo, aby se vcítili, já nevím, jak vaše generace to má, kdyby si někdy tak chtěl zazvonit. Přesně tak. Chtěl bych vlastně říct, že k té hře mám celkem takový důvěrný vztah, protože vlastně to období 1989 jsem prožil osobně a prožil jsem ho vlastně pod tribunami jako na shromážděních v Praze, kde vlastně i na té fotce českých pravidel je vlastně na úvodu moje fotka jako z Václavského náměstí. Můžu ukázat takhle ty originální, to je, tam je teda opravdu originál, něco jiného. Tam je vlastně pád berlínské zdi a v českém vydání je vlastně Václavské náměstí. Takže jsem vlastně ty události prožil a nejenom, že jsem vlastně ty události prožil jako někde před televizí, ale prožil jsem je vlastně přímo na těch shromážděních v Praze. Mm-hmm. Takže když si překládal ty jednotlivé karty a probíral se s tím, zažívá si nějaký nostalgický chvilky, jestli říkal, tohle. No, přesně tak. Ono vlastně já jsem dělal už překlad Twilight Strugglu, ale studená války, kde vlastně je to období komunismu po rok 1989 a tam jsem vlastně si vzpomínal a zažíval vlastně to období, ve kterém jsem vyrůstal, protože já jsem ročník 1962, takže si pamatuju vlastně ruské tanky, když jeli kolem naší ulice. Mm-hmm. Protože vlastně do první třídy jsem šel zhruba týden po okupaci. První půl rok v první třídě jsme říkali paní učitelko a pak už celé studium až do vysoké školy už jsme říkali no soudruhu. Mm-hmm. Takže to období si velice důvěrně pamatuju a pamatuju si vlastně, co to obnášelo a jakým způsobem se člověk nemohl vyjádřit. Jakým způsobem vlastně jsme směřovali tam, kam říkala strana. Mm-hmm. Takže vlastně v podstatě je to hra, která pojednává o, můžeme i říct, velmi vážných tématech. Protože ona by se dala charakterizovat, že je to wargame, že jo, Jeníku, nebo ne? Ano, protože vlastně wargame je vždycky hra, která má za sebou výzkum. Aspoň to je jedno z těch pravidel. To znamená, že ten člověk, který tu hru designuje, tak si ho spoustu věcí přečte a snaží se vlastně zakomponovat ty nejdůležitější prvky vždycky do té hry a mnohdy i upravuje pravidla pro to, aby to fungovalo. Mm-hmm. Což je strašně důležitý, že ten člověk, který potom to hraje, tak najednou cítí, že opravdu ta skutečnost, ta událost se vlastně takhle nějakým způsobem odehrála a má možnost si to jakoby zažít trošičku pocitově nad tím stolem.
Zdeňku, když jsi překládal 1989 nebo případně třeba studenou válku, byl jsi v kontaktu s autory této hry? Mě by to ti strašně zajímalo, protože to samozřejmě nejsou třeba Češi nebo ani Evropané, že to jsou Američané. Jakým způsobem designujou hru o převratu, o revoluci, o roku 1989? Jak by oni tomu přece nemají žádný vztah? No, je to hrozně zajímavé, protože u toho 1989 vlastně autor té hry Ted Torgerson v té době roku 89 studoval a vlastně součástí studia jeho bylo sledování těch událostí té doby a sám v doslovu nebo ve slovu autora vlastně pro české vydání, o které jsem ho požádal, tak vysvětluje, jakým způsobem se k tomu dostal, že vlastně se k tomu dostal takovým způsobem, že jeho profesor ho požádal, aby sledoval nějaké novinové události a k tomu se vlastně dostal a byl svědkem těch převratných událostí ve východní Evropě. A potom vlastně později z toho vycházel při tvorbě téhle hry a tam, sám tam říká, že tahle hra by nevznikla, kdyby vlastně to nebylo vlastně předmětem jeho studia. A byl jsem s ním v kontaktu také z toho důvodu, že v angličtině ty karty tam měly některé jako nejednoznačné výklady. Mm-hmm. Tak jsem měl hodně dotazů ohledně událostí, ohledně karet, ohledně pravidel. A vždycky mě Ted v e-mailu na nějakou otázku napsal great, ale musím se zeptat ještě Jasona, jako, jo? Musím se zeptat, jo? Musím to konzultovat. Jo? A říkal vlastně, že ty dotazy byly velice dobré a že to použije vlastně v dalším vydání, to přizpůsobí ty texty a vlastně ty karty přizpůsobí jednoznačnosti jako těm dotazům a těm vlastně konzultacím, kterým jsem s ním měl vlastně k téhle hře. My vidíme, že ta krabice třeba je jiná, že takhle vypadá ta originální, takhle to vlastně vyšlo v zahraničí, takhle to vyšlo u nás a tuším ještě v Polsku. No, v Polsku je to ještě trošku jiné. Ještě jiná. Ještě jiné. Tak, jsou jakoby jiné varianty, co se týče krabic, ale jsou nějaké jiné změny, které vlastně v té hře jsou, když třeba bych porovnal tu anglickou a tu českou verzi? V tom překladu třeba změnilo se něco, třeba nějak zásadně? No, kromě krabice, ve které se vedly velké polemiky, protože vydavatelství Windhoek vlastně chtělo, aby to bylo více přizpůsobeno českým reáliím, tak vlastně i ty nápisy na té krabici jsou přizpůsobeny jako tomu, na co jsou vlastně nás lidé zvyklí a co si pamatují z té revoluce. Tak hodně věcí se změnilo i vlastně uvnitř té hry. Co se týče pravidel, tak příručka má, myslím, trošku víc stran, ale není to dáno. Originál má 32, české vydání má 40. ale není to... Není to tím, že by ty pravidla byla nějaká rozsáhlejší. Jsou tam nějaký mládkové povídky, předpokládám, co takovýho, říkánky. Abych ujistil v případné zájemce o tom, že se nemusí bát, tak aby se nelekli těm 40 stranám, tak vlastně pravidla jsou prakticky na 16 stranách. Hmm. A ten větší rozsah byl dán tím, že jsme se snažili to opět přizpůsobit těm českým reáliím. A historické pozadí, které je v druhé polovině těch pravidel, tak vlastně jsme ty texty rozšiřovali, protože přeci jenom k tomu máme trošku blíž než ti američtí autoři. Plus samozřejmě je tam závěru, co v originálu není, to slovo autora, které jsem požádal vlastně teda Torgersona, aby pro české vydání speciálně jako napsal o tom vztahu vlastně k té hře a proč tu hru dělal. A potom na závěr je ještě vlastně moje nějaké slovo překladatele, kde se vyznávám ke svému vlastně vztahu k tomu revolučnímu období. Takže to je asi těch 40 stran. Jinak co se týče těch změn ještě, tak je to hodně znát na kartách, kdy v originále ty karty kromě červených nápisů se speciální událostí, tak české karty, stejně jak vydání Twilight Struggle neboli Studené války,
mají přizpůsobený barevně texty podle toho, jaká událost, jaké události se to týká, jestli trvalé události nebo trvalé události jenom přes jedno třeba herní kolo, to je zeleně. Potom tam přibylo ještě fialové texty, což jsou nějaké události, které čekají na nějaké spuštění během hry, to vlastně ve studené válce není. A celý tenhle ten systém jsem vlastně vytvořil z toho důvodu, aby ta hra byla přístupnější lidem, kteří nejsou zvyklí hrát wargamy, protože přeci jenom wargameři v těch textech delších se trošku líb orientují, kdežto když nějaký jako člověk, který hraje poprvé takovou hru, k tomu přijde, tak je zděšený, že musí absolvovat podle toho textu, tak je to přístupnější, že hned vidí barevně rozlišený, o jakou událost se jedná. Takže myslím, v podstatě by se dalo říct, že to české vydání studené války, pardon, 1989, je vlastně lepší než to původní zahraniční. A tak zní to tak, protože i pravidla jsou bohatší na historii. Jsou tam, že jo, je to označený, že jo, takže vím, jak to hrát. Super, takže já myslím, že můžeme poprosit Káčo, aby nám vysvětlila, jakým způsobem proniknout do 1989 a my se potom ještě vrátíme zase zpátky. Hra 1989 je hra pro dva hráče. Herní doba se pohybuje v rozmezí 2 až 3 hodin. První hráč hraje za komunisty a druhý za demokraty. Hráč hrající za demokraty se musí pomocí intelektuální elity národů, studentských protestů a pouličních demonstrací snažit vyvolat revoluci. Hra začíná tím, že všechny země východní Evropy jsou pod kontrolou komunistů. Demokratický hráč se musí snažit co nejdříve tuto kontrolu zvrátit. Čím déle je komunista u moci, tím více získává vítězných bodů. Hrací plán představuje mapu východní Evropy rozdělenou na jednotlivé státy, odlišenými od sebe barevně. V každém státu nalezneme několik zájmových bodů, v této hře označovaných jako centra. Centra, která mají svůj název zvýrazněny modro-červeně, označujeme jako klíčová centra. Za názvem nalezneme symbol, který říká, o jaký typ centra se jedná. Číslo udává stabilitu centra. Na hracím plánu nalezneme ještě několik tabulek, například tabulku, která nám pomáhá určit výsledky poměření sil, situaci na náměstí nebeského klidu a nebo stupnici vítězných bodů. Každý hráč má k dispozici zásobu žetonů, pomocí kterých si v jednotlivých centrech vyznačuje sílu svého vlivu. Ve hře nalezneme 2 typy karet. První z nich jsou karty událostí a potom karty měření sil. Karty události se dělí na 3 typy. Jsou to počátek roku, střed roku a potom karty závěru roku. V první části hry hráči používají pouze karty z počátku roku, před začátkem 4. kola se do dobíracího balíčku přimíchají karty středu roku a na začátku 8. kola přimícháme i karty závěru roku. Karty měření sil používají hráči po vynesení bodovací karty právě k měření vlastního vlivu. Nyní se podíváme na průběh herního kola. První fází je rozdání strategických karet, kdy si každý hráč dobere do počtu 8 karet na ruce. Nyní přichází na řadu fáze akčních tahů. Počínaje komunistou, hráči střídavě hrají karty událostí a každý hráč má k dispozici celkem 7 akčních tahů. Karty událostí rozlišujeme na bodovací karty anebo strategické karty. Ty podle barvy hvězdičky přísluší buď demokratům, komunistům, anebo jsou neutrální. Na kartách také nalezneme text, který může být i potržený, anebo označený hvězdičkou. To například znamená, že po vyhodnocení události se karta odstraní ze hry. Text na kartě umožňuje hráčům provádět různé akce a je taky barevně rozlišen. Kartu může hráč využít několika způsoby. Buď se může rozhodnout využít její událost, anebo čerpat její operační hodnotu.
tou si může rozšířit nebo posílit svůj vliv na hracím plánu, nebo se může pokusit ověřit podporu v nějakém centru, anebo se může pokusit o posun na stupnici náměstí nebeského klidu. Hráč má ve hře možnost využít i operační hodnotu karet, které přísluší jeho oponentovi. V tuto chvíli ale musí počítat s tím, že jeho protihráč může využít událost, která je na kartě zaznamenána. Pokud se hráč rozhodne využít kartu jako událost, jednoduše vyhodnotí text, který je na kartě zaznamenán. Ten může mít i dlouhodobější efekt. Pokud se ale rozhodne čerpat operační hodnotu, je to trochu složitější, takže se na to teď společně podíváme. První možností je využití operační hodnoty karty k rozšíření nebo posílení vlivu na hracím plánu. Hráč může využít tolik bodů podpory, kolik je operační hodnota karty, a tyto body může i rozdělit. Svůj vliv může umísťovat do center, kde už nějaký svůj vliv má, a rozšiřovat se může do center, která navazují na centra s jeho vlivem. Další možností je využití akce ověření podpory. Jejím účelem je snížení soupeřova vlivu v daném centru. Podmínkou je, že soupeř musí mít v centru alespoň jeden bod svého vlivu. Hráč, který ověřuje podporu, hodí kostkou a sečte hodnotu na kostce s operační hodnotou karty. Pokud je tento výsledek větší než dvojnásobek čísla stability daného centra, může si o rozdíl těchto čísel snížit hodnotu soupeřova vlivu a případně navýšit svůj vlastní vliv. Poslední možností je využití strategické karty k pokusu o posunu na stupnici náměstí nebeského klidu. Toto je jediná chvíle, kdy i při zahrátí soupeřovy karty nedochází k vyhodnocení dané události. Je to jediná cesta, jak se zbavit nepříjemných karet. Hráč, který se pokouší o posun, hodí kostkou a sečte tuto hodnotu s operační hodnotou karty. Pokud je součet čísel rovný anebo převyšuje následující číslo na stupnici, pokus se vydařil. Pokud má hráč na ruce bodovací kartu, musí ji zahrát jako jeden ze svých akčních tahů do konce kola. Tuto kartu si hráč nemůže ponechat do kola příštího. Bodovací karta určí zemi, ve které hráči změří síly. Nejprve je potřeba zjistit, která centra hráči ovládají. Hráč ovládá takové centrum, ve kterém má tolik bodů podpory, aby dorovnal nebo převýšil číslo stability daného centra, anebo musí mít o tolik více podpory než jeho protihráč. Hráči si rozdají karty měření sil podle toho, kolik center ovládají. Čím víc center, tím víc karet. Při měření sil hráči střídavě vykládají karty, počínaje hráčem, který vyvolal bodování. Hráči spolu hrají v podstatě takovou přebíjenou. První hráč vynese kartu a druhý hráč musí vynést kartu stejného typu. Nebo může vynést kartu vůdce, který ve hře funguje podobně jako žolík. Pokud se obránci podařilo přestát první útok, může se pokusit o převzetí iniciativy. Hodí kostkou a pokud hodil číslo stejné nebo vyšší, než které je na útočné kartě soupeře, iniciativu převzal. V tom případě začíná s prvním vynášením karty on. Měření sil končí ve chvíli, kdy jeden z hráčů není schopen odpovědět vhodnou kartou na soupeřův útok. V závěru si vítěz i poražený hodí kostkami. Vítěz si hodí na to, kolik získá vítězných bodů a poražený o kolik bodů vlivu v dané oblasti přijde. Tento závěrečný hod je velmi důležitý. Pokud v měření sil zvítězí demokrat a na kostce mu padne 4 a více, podařilo se mu svrhnout vládu komunistů v dané zemi a tato země již nebude bodována. Pokud zvítězí komunista, získává další vítězné body za pokusy o převrat. V závěru bodování ještě hráči inkasují vítězné body za přítomnost, dominanci a kontrolu v dané lokaci.
Pokud se jednomu z hráčů podaří získat rozdíl 20 vítězných bodů oproti druhému hráči, okamžitě vyhrává hru. Hra může také dojít do 10. kola, kdy se provede závěrečné bodování každé země a v tuto chvíli vyhrává ten hráč, který má větší počet vítězných bodů. Takže já zahraju operační hodnotu 2 a dám se větší vliv do Segedínu. Segedínu? Mm-hmm. Máme Segedín. Mm-hmm. Máš na Segedín? Přemýšlel jsem o tom, co bych vám ke hře 1989 ještě řekl. A pak mě napadlo, že bych mohl použít přímo slova autora hry, teda Torgersona. Snažili jsme se postavit hráče do situace přímých účastníků revolučních událostí, aby se hráč za komunistické režimy snažil udržet svou moc všemi dostupnými prostředky a aby hráč za demokratické síly pocítil znovu nabitou svobodu, projevu a myšlení. I když jsme se maximálně snažili, aby šance obou stran byly vyvážené, nemůžeme popřít svou radost nad tím, že ve skutečnosti historicky zvítězily síly demokracie a svobody. Máš do konce kola plus jedna k operační hodnotě karet. To mi je asi hodně platný, když mám v ruce dvě karty. Právě. No a já využiju operační hodnotu k ověření podpory v Bratislavě. Hra 1989 je logickým pokračovatelem hry Studená válka. A já občas rád vzpomínám, když jsme Studenou válku s Jeníkem recenzovali v jedním z těch prvních dílů Deskofobie. A taky jsme dělali rozhovor s Pavlem Prachařem, což je člověk, který stojí právě za vydavatelstvím Mindo, které vydalo Studenou válku a teďka nově vydává i 1989. Tehdy jsme v tom rozhovoru narazili na takovéto téma, že vlastně Studená válka je takový pokus. Je to testování toho českého trhu, jestli se takováhle hra, takového rozměru a takového charakteru na tom českém trhu může vyskytovat a mohla by se vám líbit. Teďka jsme o nějaký kousek dále a já mám neuvěřitelnou radost, že Studené válce se dobře daří a navíc teďka máte možnost hrát další hru podobného ražení a to je právě 1989 a já té hře přeju, aby se jí dařilo neméně tak dobře jako Studené válce. Vám přeju, abyste si tu hru užili, abyste do toho dali úplně všechno, protože vydavatel, překladatel, autoři, všichni do tohoto srdce dali a teď už je to jenom na vás. Takže jděte do toho, zkuste si to, ta hra je našlapaná atmosféru a dějinama. Dobře, přišel čas, abych se napil i vody. Začínám prohrávat. Když jsme se na základní škole učili novodobé dějiny, tak jsem byla myšlenkama všude jinde, jenom ne v té třídě a spousta informací mi uniklo. Je to opravdu škoda, moc mě to mrzí, protože si myslím, že člověk by měl znát dějiny svojí země. A je pravda, že v dnešní době si málo kdo najde čas na to, aby si sám dohledal informace a sám si všechno nastudoval. Hra 1989 poskytuje opravdu silný herní zážitek a v podstatě ideální způsob, jakým si ty informace doplnit, protože nejlepší forma doplňování informací je samozřejmě zábava. Doba je taková trochu prapodivná a jak je známo, historie se opakuje, takže pilně studujte, ať se zase nedostaneme do nějaký šlamastiky. Jsem tak nervózní, že mi úplně z toho tančí chřípí. Tak demonstrujeme. To by ještě šlo. Máme před sebou hru 1989, kterou vydává firma GMT Games, ale my máme štěstí, protože u nás se objeví v českém jazyce od firmy Mindo. A já jsem za to strašně rád. Přece jenom je to hra o nás, o našich bratřích, vlastně o všech lidech, kteří trpěli pod nadvládou komunismu, a my konečně máme možnost si v našem rodném jazyce
přečíst všechny ty události, které jsem tomu odehrávali, které kolem toho byly, a zároveň jsem to i zahrál. Zároveň musím vypíchnout jednu věc, která mě potěšila, a to je to, že náš drahý Čech, který tady s náma dneska byl, dokonce do těch pravidel zakomponoval mnohem víc informací, než je vlastně v originálu. Takže my Češi si konečně přečteme opravdu velkou dávku těch informací a můžeme si to užít maximálně. A to mě těší asi ze všeho nejvíc. Samozřejmě ti, co z vás celý znáte studenou válku, tak se budete ptát, jaký je v tom rozdíl. Podle mě velký rozdíl je v tom, že se přeci jenom týká nás, je to menší časový úsek a více užijete tu atmosféru právě dané události. Takže vyzkoušejte. Předsednictvo České národní rady se dnes sešlo na mimořádné schůzi, aby projednalo vážnou situaci, která se vytvořila v posledních dnech v Praze. Přijalo prohlášení, ve kterém se mimo jiné říká: stojíme pevně za politikou ústředního výboru KSČ, za linií Národní fronty Čechů a Slováků, za naplňování zájmů národů a národností naší vlasti. Vyjadřujeme přesvědčení, že ti, kteří podlehli v prvním okamžiku emocím, zhodnotí nyní tyto události střízlivým rozumem. Nedopustme chaos, který by rozvrátil vše. Nedejme se strhnout do víru dramatických událostí, jejíž konce nelze dohlédnout, které by však s určitostí znamenaly znatelný pokles životní úrovně obyvatelstva a úpadek morálních hodnot. Nyní následují sportovní události. Vydání hry 1989 předcházela soutěž, která probíhala na serveru Deskožrout. Zúčastnilo se jí několik desítek lidí a Zdeněk by rád využil tuto cestu, aby vyhlásil vítěze soutěže. Takže předávám slovo organizátorovi. Děkuji. Soutěžní otázky byly opravdu náročné, tak všichni účastníci mají můj veliký obdiv, kolik času tomu věnovali. Na třetím místě se umístil z 39 body Kubák a získává tak cenu útěchy atmosférické kostky ke hře 1989. Jak už bylo avizováno, na druhém místě budou vlastně tři účastníci, kteří získají certifikáty na 15% slevu u několika internetových obchodů, a kdo který certifikát získá, budeme teď losovat. Takže máme tady improvizované losovací zařízení. Takže který certifikát? Takže 15% slevu u tomových her získává Pedestrian. A Pedestrian v této soutěži získal 41 bodů a umístil se těsně o jeden bod za prvním místem. Takže 15% slevu u Planety her získává Pecovarhy. Nevíme, jak se to čte, ale je to asi Pecovarhy. Se ziskem 40 bodů. A poslední certifikát internetového obchodu Deskohry 15% slevu získává Wolfsen, který v soutěži získal 40 bodů. A nyní bych chtěl vyhlásit celkového vítěze soutěže, který se ziskem 42 bodů získává české vydání hry 1989. A je to účastník Peli, který získal 42 bodů a tím se stal celkovým vítězem soutěže. Takže všem gratulujeme a hru si rozhodně Peli moc užijí. Někteří z vás si určitě pamatují, že na začátku soutěže jsme slibovali malé překvapení pro vítěze. A tak na závěr vyhlášení bych ho tady zveřejnil. A Peli jako vítěz soutěže, kromě hry, získává i fotografii autora, teda Torgersona, s jeho osobním věnováním.
my máme vlastně štěstí, protože v roce 1989 vyšla v češtině. Máme před sebou hru roku... Máme před sebou hru roku... Máme před sebou hru... Já to... A to... to... Ne, Niku. Ty je zlobíš. Máme před sebou hru roku... Máme před sebou hru... Ty vole, ale to je mor. Máme před sebou hru... Ty vole! Já se fakt snažím, jako jo, to... Hra roku... To znamená válečnictví, historie a to už jsem zašel moc daleko, veď. Máme před sebou hru roku... Soutěžní otázky byly opravdu náročné, takže účastníci měli co dělat. 2, 3. Soutěžní otázky této... 2, 3. Já nemůžu říct soutěžní otázky této soutěže. Stojíme pevně za politikou ústředního výboru KSČ. Za linii Národní fronty Čechů a Slováků, za vyplňování... Aha, naplňování.